Ahoj všichni, jsou tady vánoční svátky a proto ten, kdo rád cvičí, anebo plánuje začít cvičit, tak je dobré se trošku dostat do formy a my, co rádi cvičíme, udržíme se ve formě krátkým cvičením a pokud ty se rozhodneš tohle cvičení dodržovat počas svátků, zabere ti maličkou chviličku, ale každý den si k tomu číslu přidáš 2 opakování a 1.1.2017 se dostaneš krásně do kulatého čísla a tím pádem to bude někam postupovat. Proto jsem si pro vás připravil k Vánocům ode mě takový sled cviků, kde samozřejmě nesmí chybět angličák, nesmí tam chybět dřep, panáky a ještě něco hezkého. Proto přeji všem krásné Vánoce, pohodové, plné lásky, pokoje, hlavně v klidu, nestresujte se, celý rok jste makali, dřeli, tak se uklidněte, každý den se chviličku zacvičte, vypnete a můžete se dál radovat z vánočních svátků a bude to všechno v pohodě. Takže začínáme. 2 angličáky. 12 dřepů. 22. Prkno. 1, 2, 3. 18, 19, 20, 21, 22. Super. 32 panáků. Super, a teď 42krát přitáhneš koleno. Tím to končí. Každý den to bude díl trvat, ale jenom maličko. Přidáš si o 2 opakování. Začínáš. Na nohu 2 angličáky, 12 dřepů, 22krát sprkná, ruku dopředu, 32 panáků, 42krát přitáhneš na střídačku koleno pod sebe. Další den 4 angličáky a všechno plus 2. Taky jsem se zadýchal, takže určitě viděli jste, trvá to jenom chvíli, chvilička vás nezabije a do nového roku vstoupíte fit. Proto vám přeji pohodové Vánoce a budu se těšit na všechny po novém roce, či už osobně nebo na dálku.